máme nejlepšího hráče utkání v dresu Opavy, Peťu Stejskala. Peťo, přijeli jste do Rožnova v mírně oslabené sestavě, alespoň co se týče počtu, ale odvážíte si druhé vítězství. Jak jsi to celé utkání viděl ty? První třetina se byl lepší. Rožnov nebyl v zápase, mi přišlo. Ty góly byly takové laciné, nebyly v bloku. No potom samozřejmě jednak jich bylo více Rožnováku a jednak jich zlepšili výkon, takže najednou to bylo buď 50-50 druhá třetina, nebo Rožnov lepší ve třetině. Ale jednak nedali šance, jednak nám fungoval golman, bloky, takže dohromady asi vyrovný zápas a byli jsme lepší o jeden gól, takže asi zasloužili jsme vyhráli. No. No já musím asi souhlasit s tím, že domácím asi trošku utekl začátek utkání a ta první třetina. Nicméně potom bych řekl, že ten výkon se zvedl a zeptám se na to, 13 branek, to moc v soubojích Opavy a Rožnova nepadá. Jak si myslíš, že to bude vypadat v Opavě? No já jsem nebyl ten první zápas, takže to jsem akorát slyšel, že to bylo bojovné, možná tvrdší než tady dneska, opatrnější asi. No nevím, ty týmy se budou začít na tím víc, možná nějaké mikropříběhy už budou vznikat. Hodně bude záležet, podle mě, kdo bude pískat. No, jestli se něco pustí nebo nepustí. Jestli se to pustí, tak ty emoce budou velké. Ale jak to bude vypadat, nevím. Jak to může skončit tak první zápas? Málo gólů, vyrovnané. Nebo jako dneska, nebo se jeden z těch týmů urve a už to ten tým bude muset otevřít. Oba dva si myslím, že mají ty breakové situace silné, takže to hodně může skončit 9-1. Jo, ta série asi bude pořád vyrovnaná jedně. Dobře, já moc děkuju a uvidíme se v Opavě. Snad jo, díky, ahoj.